Zdravím vás, tady Lexa a se mnou je tu podruhý náš úžasný asasín. Když jsem o tom tak přemýšlel, tak ty asasíni jsou docela jako takový nemehla, jo, protože nejlepší asasín je tady náš Altair, který v minulém díle zesral všechno, co se dalo. A potom ještě ten Gandalf mě propích, já jsem přežil. Ty vole, to jsou asasíni, jak Kalousek, ministr financí. Nedokážu pořádně uchopit zbraně. Možná bys jim to mohl předvést. Já jim předvedu svoji zbraň. Oj, tady máš můj zbraň. Boom. Já si budu muset několikrát vykrýt ten útok, nebo já nevím. Boom, boom, boom. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Jakmile se naše meče dotknou, tak stisknu X a nic. Boom, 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 daj. Co mám tady dělat, tak tady jdem. Tak pojď, zautoč. Boom. No tohle z toho můžeme přeskočit. Ano, jsem zaneprázdněn. Jsem zaneprázdněn. Zničit tady celou budoucnost asasínu, ano. Musíš být zaneprázdněn. Ano. Chápu. Chápeš, no, to jsem rád, že to chápeš. Dobrý, utíkáme. Měli jsme za úkol od Gandalfa jet do Damašku. A proč bych někoho porazil, dětku? Jet do Damašku a tam zabít našeho prvního zlosina. Tak uvidíme. Co je, ve? Kdo? To je meč? Stráže mu ten meč seberou a dají mu ho až na konci školního roku. Chlapeček nám tady zlobí. Má meč? Fuck you. Podívej, co to dělá? tady je seno. Počkej, zkusíme tam skočit. Uiii! Jo, taky ty vole. To jsou asasíni. Oni machrujou, ne? Před Robertem De Nirem. Před čím asi tak může? Že se nebojí smrti, ne? Dej si podvěž seno. A jeden z těch showrů, že jo, se mine a zlomí si nohu, tak ty vole, to jsou profíci tohleto. To jsou profíci. Vypadá to, že ho někdo pronásleduje. Ani ten muž opravdu To až v Praze bude někdo běžet se sluchátkama na uších, se zaplým iPhonem a krokoměrem, tak řeknu, o páni, ten muž, to opravdu spěchá. Řeknu to, i když bude běhat ženská. Tak jo, máme koníka, fuck you. Máme koníka a musíme do toho Damašku. Aby na nás Gandalf byl zase hrdý. Skákej koníku, uiii, heja. Jinak vám děkuju za podporu u minulého dílu. Sice jsem čekal víc lajků, ale co se dá dělat, nevadí. Vy to napravíte u druhého dílu, že jo? Dobrá, bam, a jsme tu. Když vás odhalí, nečekaně kličkujte a šplhejte na budovy. OK, budu nečekaně kličkovat. Tak. Wow. Wow, je tamhle věž. Naše první rozhledna. Takže na ní vyšpláme. Uiii. A klasika, otevíráme si mapu v asasínech tím, že si vlezeme na rozhlednu a na bidýlku si sedneme jako orlové a koukneme se, co je v okolí. Dobrý den pane ptáku, a koukáme, jsou tady skály, to je úžasné, samý skály. Ano, ale na to, že je to hra z roku 2007, tak je prostě úžasná. Fakt, skoro 10 let stará hra. A ta grafika je furt jako parádní, jo. Vidím nový hry, které mají i teď horší grafiku. Takže, počkej, jakým směrem se musíme upřít, plus? Do Damašku sem, plus. To budeme muset nějak takhle, no.
My bychom, když tak, mohli cestou si projít další ty, další věžičky, ale na to... Můžu utéct, mám koně, fuck you. Jo, tudy to bude. Přemýšlel jsem, že bych když tak na streamech mohl dělat tyhle ty rozhledny a sbírat vlaječky a takové věci. Uvidíme. Ale jak jsem povídal, ta hra i teď, po skoro 10 letech, má tu grafiku úžasnou. Fakt se mi líbí. Ale tady máme když tak další rozhlednu. Ale tady je nějaký netvorák. Co? Kdo mi tady pípá? Ty pípáš? Zabiják, goddam, tak to se nepovedlo. Bum. Potřebuju meč, au. Tak jo. Bum. A je to. Ženštino, bejt tebou, tak nevolám stráže. Jinak tě skrvím svým mečem. Ha. Tak utíkej Altaire. Boom. A koukneme se, co je v okolí. Sice tady nemusíme být, ale tak, když jsem měl tu věž před sebou, tak si to nenechám ujít, že? Oh yeah. Chtěl bych mít tu hru dohranou na 100%, ale jak říkám, mohl bych sbírat ty vlaječky a tyhle ty věže a takový ty blbosti na těch, na streamech. Ještě uvidím. Bam. Kdo mi tady zase pípá? Ty pípáš? Počkej, můžu ti... Jo, já nemám vrhací nože, to je škoda. Tak tě ušetřím. A jedeme do Damašku, ale teď kudy? Sakryš, mapa plus. Mapa plus, pojedeme... Pojedeme jakhle, no, tak asi... Tak asi tudy? Asi tudy, no. Ne, nechte mě! Ne, koni! Wow, co je to za řeč, wow. Goddammit, koni, plus. Dobrý, už asi jedeme správně. Jinak samozřejmě můžeme útočit tady i když jsme nasednutý na koníkovi. A jedu blbě, ty vole. Koni, plus. A jedu blbě. Já musím... Druhou stranou. Tak uvidíme, jestli se teď trefím na tu správnou cestu. Viděný jsem. Tudy ne. Wow, to byla zeď, wow. Plus. Může mě někdo navíc na správnou cestu? Moje řeč. Takže by tudy, asi tudy. Au. Kontrolní bod? Ne. Tak musíme se obrátit. Plus. A to je horší než moje navigace v autě, ty vole, tady. Zabiják. Ano. No, neuteču, protože ten kůň, ty vole. Může mi někdo říct, ty vole, jak se dostanu tam do toho Damašku. Fuck you, koni. Já tam půjdu pěšky. Já ho vidím! Ha! OK. Skákej! Au. Nevadí. Snad neumře. Neumírej! Dobrý. S tím koněm, než bych tady vykličkoval tohleto. Tak si tam radši dojdeme pěšky, jo. Oh, jsem na koni! Ha! Kdo by to řekl? To jsem nečekal. A doufám, že jsi můj. A ty jsi můj. Budeme svoji po celý život. To je tak romantické. Tahle hra je tak romantická. Já tím. Prý jsi můj. Oh yeah. Ale počkej, co se mi to stalo? Já jsem nějaký rozpláclý na tom koni, tyva. Dobrý. Konečně jedeme správným směrem, to je fajn. Už jsem dosáhnul několika kontrolních bodů. Vlaječka! Wow. Prostě nebudu sbírat vlaječky, když jsem na koni. Wow.
Ty jsi si myslel, že vemu vlaječku, když jsem na mém oři? Ale Altaire, to není tvůj oř. Ale nechte mě bejt. Kdo potřebuje ty vaše věže? Já potřebuju do Damašku. Nepotřebuju tady vaše věže. Je docela otravný, jak furt tady to bliká a tutá. Přestaň tutat. Jseš otravný. Samý palmy, palmovej olej, v Tatrankách, ryb. Za všechno můžou tady templáři i za palmovej olej. Chudáci orangutáni brečej, ty vole, teď z toho palmového oleje. Bum. Koukejte, ani jeden normální strom, samý palmy. No, za to může Nestlé a Babiš, že jsou všade palmy. Krměj nás s těma srajdama, ha. Odhalili vás. Je schazování vojáků z vyvýšených míst a do různých otvorů vhodnou metodou k vytvoření. Schodíme vojáky do různých otvorů. Padej do řítě svý mámy. Oh yeah. To bude velmi, velmi úspěšné. Zbavit se takhle o vojáků. Tak, jsme v Damašku. Koukejte, jste Damašek, ne? Poznáte na první pohled. Tudidudidudidu. Záchrana obyvatele. Jdi si kázat své bludy jinam. Nebude si kázat své bludy jinam. Nechoho, prosím, ublížuješ mi. Bum, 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 bum. Vytaz svůj meč. Ty vole, hlavně abych netrefil tadyhle z toho. Vykouříš mi aspoň. To byl poslední z nich, doufám. Přesto není dobré riskovat. Pospíším si dobu a jen tak brzy nevylezu. Udělal jsi mi laskavost, mladý muži. Nezapomenu ti to, to mi věř. Kdo jen mohl udělat takovou věc? Ha! Půjdu domů a jen tak brzo nevylezu. Udělal si mi laskavost, nezapomenu na to. A už mu dal adresu. Přijď. Mezi 10:00 a 5:00 večerní. Mohl bys si vzdávat větší pozor. Ne, nemohl. Oh, fuck you. Ne. Ah, ne, můj kůň. Ne. Au. Chápeš to? Vy vrazíte koněm do člověka a hned vás budou nazývat zatraceným nevěřícím. No tak ty vole. Ty, že mě doženeš a umíš takhle krásně šplhat po žebříku. God damn it. Uteču, aha. Bum. Už jsem ve žlutom, ne, už jsem zase v červenom. Nuhuhu. Pomoc. Sedneme si na lavičku. Ha, prostě mě nevidíte. Nevidíte, mizející. Jo, ještě ten strážný mi řekne, o, dobrá práce, výborně. Výborně, jsi si sednul na tu lavičku. Tak. Jak podivné. V pohodě. Musíme vyšplhat tadyhle na věžičku, aby jsme si aktualizovali mapu. Dobře. S ničím mi nemůžeš pomoci, protože já teď potřebuji vyšplhat na věžičku, plus. Tak, už tam budem, šplej. Tady máme bydílko. Tak, a jukneme se na to, jak je to tady nádherné. Ale fakt, tyve, na to, že je to 9 let stará hra, tak je furt krásná, je furt krásná. Tyve, tak to bylo těsně, Altaire. To bylo těsně, to bylo o prsteníček a mohli jsme se rozbít. Mapa aktualizována, takže se koukneme na mapku a máme tady nějaké úkoly. Co je tohle? Vybírání kapes, oh yeah. Úkol informátora, útěk po střechách a pak tadyhle máme ústředí. To si budeme muset, to budeme vyšetřování, jasně. To, jak nám říkal Gandalf, že se musíme zpovídat nějakému tomu
Showerovi, než přijdeme na tu misi zachránit obyvatele. Zachráníme. Zachráníme obyvatele. Ohni. Ohni. No, sry. Sry. No tak takhle asi moc nezachráníme ty obyvatele. Fuck you. Pojď. Boom. Sakra, já to pouštím moc brzo. Jeden je tu, hej. Jsou čtyři na mě. No. To pojď. Boom. Další. To pojď, ty pane Turbán. Viděl jsi, jak jsem to vykryl, to si nečekal. Tak a poslední. A je to. Až jim z toho spadly košíky z hlavy. Jo, a tady ty prostě koukaj a nic nedělaj. Nevadí. Ben. Tak, poslední a máme zachráněného dalšího kapucáře. A je to. Dobrý den, ženštino. V pohodě? Nebo ještě ne? Děkuji ti. Najdu způsob, jak dluh splatit. Přísahám. Co se tady stalo? Ubožák. Ženština. Ženština plus. Splinout. Šetrně tě ošahám. Bubis. Bum. Trošku si tě ošahám. Au. Tak prej ne. Okilidoukili, co je tohle z toho? Tohle je záchrana, tohle z toho je všechno záchrana obyvatel. A tady psanci, tak co jsou psanci? Nevím, co jsou psanci, plz? Psanci jsou co? To jsou tyhle z ty showrové. Dobrý den, páni psanci. Tak jo. Ne, to nebudou psanci. Kde jsou psanci? Tavečka, já zkusím odejít a zase přijít, protože tady byly trošku jatka. Já nevím, já si teď ty vedlejší úkoly moc nepamatuju, jestli náhodou je tohle to vedlejší, ale nemohl, jenom ti spadla váza. Taky kdo by nosil vázu na hlavě, ty vole. Nevím, jestli je to vedlejší úkol, anebo, nebo, jakoby značka pro ty černokabátníky, u kterých se můžu schovat. Au. Ne, nic jsem neudělal. Který za to všechno může. To nejsem já. Ne. Tak to si děláš srandu, ty vole, proč po mně zase utočit. Jo, dej mu. Boom. Dík, kámo. Já jsem asi jsem zautočil na psance, sorry man. Nevadí. No. Tak to asi budou ty černokabátníci. No nic, tak zkusíme čího. Úkol informátora. Tak zkusíme dát úkol informátora. Já bych v tomhle díle na tu hlavní linku nešel, takže zkusíme se jenom tak porozhlídnout tady po městě a tak dále, Tady máme to, ten úkol informátora. Au, sry. Proč to dělá? Já nevím, proč to dělá. Je to šour. Tavečke, a kde je ten informátor? Ten je nahoře někde? Byl nahoře, že jo? Jseš tu informátore? Plus? Bum. Ha, to nevím. Je tady někde ten informátor? Tamhle je. Tamhle je informátor. Oh! Sry. Tak jsi to ty, nebo ne? Ne, to není on. Tak já jsem teď zmatený. Dobrá, kde jsi? Tady jsou psanci. Informátore. Plus. Kotel.
Podívejte se, co na blízku. Tak já teď vůbec nevím. Já teď no, to máš blbý, no. Nechci sedět. Jak podivné. Jak podivné, no. To se dá dělat, ale já nemůžu najít informátora. Tak tady? Ah, ne, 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 to je červený, já potřebuji žlutýho. Tady. Tak já teď nevím vůbec. Ježíši Maria. Fuck you, informátore. Proč by to někdo dělal? No, protože hledám informátora. Proč bych to asi jinak dělal? Proč to udělal? Co jasný? A tady si někdo brouká. To bude určitě on. No, on mi uniká. Nechce se mi ukázat. Tady seš! Ty seš tady celou dobu? Jděte blíž, OK. Míra, popoj s tebou, Adaile. Fuck you. Že scháníš nějaké informace, které by ti pomohly proti Tamirovi. Bohužel nic nemám. Ale Bahir by něco mít mohl. Měl by být někde poblíž. No, tak to je úžasný. To je úžasný, celou dobu ty vole ho tady hledám. A není tady. A tak. Co chceme po takovýhle starší hře, ale... Fuck you. Za to lepší než o ruce. Nikomu nepomůžeme, zloději, protože... Oh! Mizera. Zloději, jsi mizera. Udělejte někdo něco. Ne. Smula. Mám přesně to, co potřebuji. Já potřebuji vyšplat na tu... Dobrý. A kde je ten šour? Tady za chvíli bude, jestli ho tady zase budu hledat takovou dobu. Někdo by ho měl zastavit, než se něco udělá. Jsem tu. Jsem tu, kámo. Čus. Takže oni poslali tebe. Ano. Zajímavá volba. No, taky si říkám. Ale to jsem já, abych soudil. Rafik mi nakázal sledovat tržiště, které Tamir nazývá svým domovem. Zjistil jsem tohle. Je tam skupina pobudů, která se shromažďuje u jeho východního vstupu. Nevychází se strážemi. Zkus si zajistit jejich spojenectví a jistě ti pomohou. Dobrá, to je všechno, jo. Tak dík, kámo. Dík. Kde jsi? Au. Proč to udělá? Nic, co bych neměl. Bum. Počkej, já můžu naslouchat někoho? Poslouchat. Říkám ti, byli to krysy. Ne, byli to děti, slyšel jsem je, jak se smějí. Krysy nebo děti. Obchodu to nesvědčí. Všechen ten rámus. Někdo by se s ním měl vypořádat. Zajímal by mě, jak se tam nahoru dostali. Možná přes hlavní dvůr. Ať se na to podívají stráže. Ha, ty jsou příliš zaneprázdněné posluhováním svému pánovi. Nádvořím se lze dostat. OK, takže jsem splnil něco, co jsem ani netušil, že bych mohl splnit. Ale tady máme věžičku, tak si vyšpláme ještě na věžičku. Vyšpláme si na věžičku a ještě si uděláme tadyhle z toho vybírání kapes. Potom, až tady vylezu na tu věž. Když už ji tady máme, že jo. Pojď, plus. Co děláš? Goddammit, Altaire. Požár války, požírá zemi a tisíce životů jsou zmařeny. Ale je úžasný, že je tady ta čeština, ty. Supravá čeština je taky u toho, u Zaklínače. Ale tady, jaký jsou ty hlášky, to je pecka. Škoda, že se moc nedabujou, no, už ty hry. Ono je to nákladný, ale je to fakt škoda. Dodá tomu takový úplně jiný feeling, že? No. Hezké. Tady páni architekti asi měli hodně rádi žaludy. Tady jeden žalud, druhý žalud. Tady velký žalud. God damn. Seno hype. Dobrý. Koukneme se tady na to vybírání kapes. Co je s ním? Sry. To jsem nechtěl. No a v příští epizodě se koukneme na hlavní tu linku. Protože jsem nechtěl rozbíhat hlavní linku, když jsme sem
Tyjo, 10 minut asi jeli, nebo jak dlouho. Tak nevím, jestli bych to stihnul. Takže jsme si udělali takovýhle vedlejší úkoly, seznámili jsme se tady s tím městem. Uvidíme, co ještě se dovíme u toho vybírání kapes. Bí! Počkej. Ne, nebude. Bum. Pomůžeme ženštině v nesnázích. Au. Tak pojď ty. Ještě minutu a byl by se mnou konec. Dlužím tě zaslouchat. Jo, já vždycky, když tady někoho zabiju, tak tady mám tyhle ty psance. OK, už jsem to pochopil. Jak odporné. Jak odporné. Pojď se podívat, co nabízím. Všechno je nové. Jsi v skutku moudrý a proto si umět. Možná by tě mohlo zajímat to, ne? Mám tolik, tolik věcí. Mám až příliš mnoho věcí. Nechtěj vědět, jaký věci mám já. Rozumím. Mám doručit dopis tvému známému obchodníkovi. A víš komu? Tomu, komu vždycky. Neprozrazuj nikomu, že jsem ve městě. Máme spoustu uší. Spoustu uší. A spoustu zbraní, ano. Dost na to, abyste umlčeli ty, kdo vědí příliš mnoho. To vím dobře. Výborně, tak si pospěš. Času je málo. Bum. Ano, máme spoustu uší, aby jsme umlčili všechny, co ty uši nemají. Bum. Dobrý den. Proč to udělal? Šáhnu ti na pytel a ukradnu ti dopis. Ha. Cože, kdo to byl? Ne, kdo mi šáhnul na pytel? Ne. Ha, vůbec se máš tušení. Ale, prosím tě. Tak, zkusíme si tady osvobodit... Co je tohle z toho? Učenci. Fuck you, učenci. Zachráníme si tady ještě někoho. Jdi pryč. Zajímá tě mé zboží? Ne. Nezajímá mě tvé zboží. Tak, skrytou čepel a... bum. Ale Rizlik. Nevěříš, co tady zemře? Nope, tak to mi nevyšlo. Skrytá čepel dvakrát nevyjde tady v té hře. Boom. To nečekal. Ha. Tak, poslední, pojď. A je to. Tak co ty, Turbane? Kdyby synové byli z poloviny tak stateční jako ty. Postarám se, aby se o tomhle dozvěděli a pochopili, co je to být skutečným hrdinou. Ne, tví synové zůstanou lejnama, jako jsou teď. Kdo jim mohl udělat takovou věc? Tak, už tady máme... To jsou tvoje synové? No, tak to ryb, ty vole. OK, koho bychom si mohli ještě zachránit? Ještě tady. Ještě si zachráníme jednoho. Uvidíme, co se nám otevře, jestli o mě budou mluvit se svýma synama, nebo jestli se zavře v baráku. Tak, čepel, plz. Bum. Nevěřící. Zabil nám kámoše, je nevěřící. Au. To jsou fajty, panečku. Pojď. Oh, bum. Ty vole. Kde se tady berou furt? Au, jsem to pustil moc brzo. Ne. A je to další a poslední. Bum. Tak co mi řekneš, hezký oženštino? Jo, učinil si dobrou věc. Místo toho, aby umřel jeden člověk, tak jich umřelo asi 6 nebo kolik. Ano, GG man. Tak, ještě někoho můžu zachránit?
Niko. Tak tady máme rozhlednu, koukneme se na rozhlednu. Ne, můžu utíkat, fuck you. Samci, jděte na ně. Nechoď na tu lavičku. Nechoď na tu lavičku, plz. Jdi z té lavičky. Můžeš jít z té lavičky? No, děkuji. Tak, bum. Jabečkej, to je jiná věž. Sorry, man. Ohni. Viděl jsi někoho se tak chovat? Nemohl by si zdávat větší pozor? Je to rebel. Altair je rebel. Je to tahle ta věž? To bude tahle věž, ne? Jo, je. No, to mi povíde, já za něj hraju, ty vole. Tak jak se tam dostanu, Gadim? Můžeš vyšplhat na to okno? Pils? Jak se tam dostanu? Podívej, co to dělá? Takže bych se tam dostal přes tady ten stenbrank? Asi. Ne. Ani ono. Řekne mi někdo, proč to dělá. A já nevím. Někoho poraní. Požírá zemi a tisíce životů jsou zmařeny. Večkej, zkusíme vyli studi. Tady to bude. Můžeš. Ale já říkám, že je to čas. Jsem živ, na službě boží. Pojď za to, co věříme. Proč to dělá? Není větší slávy. Není větší slávy, než zemřít. Pod jménem církví. Míří anglický král a jeho armáda bez věrců. Na svém pochodu páchají zvěrstva. Saladin jim jde vstříc a zastaví ty barbarské zvěrstva. Tak, já si myslím, že odsaď bych mohl... Ano. Bum. Našel jsem to. Jsem kabrňák. Špláme. Plz. Tak pojď, jo. Kde máme bydýlko, ještě vejš? Vejš máme bydýlko. Tak se zvedni, ne, ty vole. A bydýlko je tamhle. Dobrý. Tak si tam doručkujem. A jsme tu, oh yeah. A tímto hezkým panorámatem končíme tento díl, takže jsem rád, že jste se dodívali, jak jsem, pokud jste se dodívali, jak jsem. Mějte se hezky a papá u dalšího dílu.